myslím, že před zápasem jsme s tímhle vůbec nepočítali. Pro nás by byla asi i, nebo bylo by vítězství prohrát 3-0 nebo prostě 2-0, ale tady to je obrovský úspěch. Tak za prvý ta konfrontace tam si myslím, že nám otevřela oči, přistoupili jsme k tomu zápasu jinak. Spíš jsme to zabetonovali, dá se říct, a hodně jsme se vraceli. Všichni si plnili svoje pokyny na 100% a prostě týmový výkon dneska. No. Možná jo, ale to je ta nováčkovská daň tady v tom a myslím si, že nám tady ta remíza nebo celkově tady ten dvojzápas hodně pomůže do další práce. Jsem spokojen, protože jsme předvedli lepší výkon, jak po taktické stránce, po herní stránce jsme trošku měli takový jakoby někdy v obavy jakoby v zakládání útoku, ale jednu jsme tam měli 100% šanci, když jsme prostě hlavičkou neproměnili zprava center krásně od Páji Benirovi a Terka Kožárová, bohužel jako golmanka jí to vyrazila, ale zkusili jsme si hru s takhle těžkým soupeřem a já jsem spokojený a opravdu před těma holkama smekám, protože si zaslouží obdiv, nevím kdo s tímhle týmem. Naposledy s něma remizoval snad Paris Saint-Germain 0-0 a v Lize mistrů nikdy neremizovali, většinou vyhrávají zápasy o 5-6 gólů. No já si myslím právě tohle, že my jsme jim nedovolili tu jejich hru. Jo, oni v podstatě mají hru jako středem protlačovaná, jako buď to odtáhnou hráčky a prostrkávají středem, občas se tam do šance dostali. Velmi dobře zachytala naše brankařka Bára Votíková, ale fungoval dobře střed, jak stoperky, tak ty štítový hráčky a vůbec ty středový hráčky si dali říct tentokrát a vyřešili jsme těžké situace, které oni si se snažili tam vytvořit. Dobře jsme se na ně jako takticky připravili, to je jedna věc. A druhá věc je, že po takových 20-30 minutách jsme trošku byli odvážnější. Bohužel nebyla tak úplně přesná mezihra, ale to se nikdo neptá. Ono to je tak, že s tímhle soupeřem remíza 0-0 je velmi cenná. Je voudrais déjà féliciter le Slavia qui a fait un très bon match, qui a montré des qualités tactiques mais également mentales extraordinaires déjà, c'est important. Et donc on s'est retrouvé dans la situation la plus difficile au football, c'est-à-dire avoir une équipe avec 11 joueurs, 11 qui défendent dans leurs 30 derniers mètres. Oui. Et la réussite qu'on a eue au match aller ne nous a pas permis de marquer ce premier but. Donc voilà, c'est bien passé, c'est bien pour le Slavia. Je suis content pour mon collègue entraîneur. Par rapport à ce qu'il avait subi au match aller, voilà, nous, ça nous montre aussi encore qu'on a besoin de travailler dans ce secteur-là. Je voudrais que vous félicitiez une joueuse, toute l'équipe, une joueuse en particulier, votre numéro 6 qui a 35 ans, je crois. Franchement, c'est un exemple pour tous les jeunes, que ce soit, je pense, en République tchèque, mais même pour nous en France. Ah, vraiment, elle était exemplaire, que ce soit au match aller ou au match retour, et je voudrais vraiment la féliciter.